Winter Wonderland. Největší světelný park v Evropě. Více než 100 světelných instalací, interaktivních atrakcí a kolotočů. Vstupte do zářivého světa pohádek, zábavy a fantazie. Setkejte se s princeznami a jednorožci. Projděte se královstvím zvířat, kouzelnou zahradou i podmořským světem. A užijte si báječné atrakce. Winter Wonderland, Praha Letňany. Vstupenky na winterwonderland.cz.